inspirováno skutečnými událostmi. Co uděláš ty pro mě? Matko. HBO uvádí Trojúhelník smrti. Táta zná řidiče, je skvělý. Se Stacy se budeme připravovat u nás. Šaty už jsem si počila. Budou se ti líbit. Čau. Proč všichni kluci jedou po Jessie? Kdybys klukům dovolila všechno, co chtějí, jeli by i po tobě. Tak radši půjdem. Nechci dráždit Ramiréze. Vlastně dneska chci zdrhnout. Hele, Jade, jako fakt? Nemůžeš zas chybět. Neučila jsem se na test. Stejně bych ho projela. Jdeme. Oh. Nechám tě opisovat. Zase. Nedívám se k sousedům. Nemluvil jsem jasně. Nebo vás mám obě vyhodit? Promiňte. Moje chyba. Ty musíš být Ashley. Má nová oběť. Pojď dál. Vezmi si test. Posaď se. Doufám, že jste na vaší škole měli španělštinu. Siento muy bien versada en la lengua española. Konečně. Někdo, kdo dává pozor. Myslíš? Mně se docela líbí. Kdo? Ta nová Ashley. Co zjistit, jestli nemá večer čas? Jo. A čau, tati. Čau. Zdravím, pane Tomsne. Čau, Sarah. Na pár dní teď zůstanu u Mindy. V lednici zůstalo nějaký jídlo. Jo, jasně. Tak v pondělí. A žádný blbosti, holky. Čau, tati. Kdo je Mindy? Ani nevím, už to nesleduju. Tak pojď. Ahoj. Čau. Parádní bodky. Nejsou super, jsou nový. Přistěhovali jste se? Ne, žiju na druhé straně dálnice. Přišla jsem z Lexingtonský. Ředitel byl kreten. A jak si stojíme tady? Nevím. Co děláte přes víkend? Vlastně jsme dneska chtěli jít na party. Nechceš jít? Vyzvednu tě. Super. Bydlím na Via Carlina. Tak se uvidíme v 7. Jdem. Ryan teď prý hledá někoho na ples. Neměl jít s Nicole. To měl. Rozešli se. Já nevím. Je trochu divný. Ona taky. Ahoj, holky. Ahoj. Tak co škola? Nic extra. Jo, mami, může tu Jade zůstat na večeři? No jo, klidně, ale zeptej se táty, dobře? On je teď vlastně na pár dní pryč.
Tak jo, tak to bys tu asi dneska měla zůstat. Super. Fajn. Díky. Říkám ti, že bys ho měla pozvat ty. Když půjdu s Klejem, co budeš dělat ty? Já nemusím jít. To myslíš vážně? Bez tebe tam nejdu. No a co tohle? Půjdem, když budeme mít kluky. Když ne, tak půjdem spolu. Platí? Platí. Čau. Hele, co mám? Víno, kde jsi ho sehnala? U mámy. Ahoj, holky. Tak kam dneska vyrážíte? Jenom na party. A to zní dobře. A nechcete jít dovnitř pokecat? Ne, mami, nebudeme s tebou kecat. Je tak otravná. Tak, jak je to s klukama? Někdo zabraný? No, ne, kluky teď vlastně nemáme. Jo, ale někdo by chtěl. Vlastně, já teďka nikoho nehledám, jasný? Promiňte. Já... Ahoj. Čau, Clay. Kdo to je? Nikdo. No, jestli je volnej lov, půjdu se představit. Čau. Čau. Bavíš se tu? Teď už jo. Jdeme tančit. Ahoj. Ahoj. Tak co práce? A, ušlo to. Jsi jako Sára. A kde je? Je venku s Jade. No, volal Houston. Jejich nabídka platí ještě 3 dny. Myslela jsem, že už jsme to rozhodli. Ty jsi rozhodla. Pole, na stěhování teď není vhodný čas. Vždyť víš, Sára utekla, když ti loni nabídli tu práci v San Diego. Jo, odmítnul jsem je. A museli bychom bydlet v Texasu. Jo. Nemůžeme počkat, až Sára odmaturuje? Fajn. Uteče mi kariéra. Hmm. Dáši? Proč dal jsi tam rohy pnul? Dostanu tě i bez něj. Jo, neřekla bych. To pití mi vrát. Moc se omlouvám. Dobře, vydrž chvilku. Dobře, tímhle to vysušíme a bude to. Tak jo, budu muset jít to domů. To nemůžeš, sotva jsme přišli. Kromě toho zůstávám dneska u vás, pamatuješ? Tak fajn, zůstanu. Fajn. Tady, tu máš. Určitě? Jo, aspoň nějaká pomoc. A navíc ti to sekne. Díky. Bože, tuhle písničku miluju. Já taky. Ne, ukáž, natočím to. Udělala jsi ten projekt pro Ramireze? Už to má být? Jo, a dneska? Ahoj, Jade. Ah, čau, Ovne. Jen jsem si říkal, už máš někoho na ples? Ne. Super, tak a nechceš tam jít se mnou? Jo, jasně. Skvělý, tak pak se uvidíme. Jasně. Pane bože. To bylo hostovilý. Mám kluka na ples, pane boží. Co se děje? Jade má kluka na ples. Vážně? Jo. A kdo?
Owen Mason. Tak pojď, ať nepřijdem pozdě. Vlastně, co? Nepůjdu tam. Nemůžeš zase chybět. Ale nemám ten úkol. Já taky ne. Tak pojď, padáme. Oh, tak fajn, zatím ahoj. Ale obě vás kryt nebudu. Katedra tělocviku. Ahoj, to jsem já. Ahoj. Ahoj, zrovna mám pauzu. Nechceš si zajít na oběd nebo tak? Ah, promiň, nemůžu. Musím jít na nějaký pitomý jednání komise. Jasně, a... Tak se uvidíme doma. Tak jo, uvidíme se večer. Miluju tě. No víš, popravdě, myslím, že bys dostala lepšího než Owen. Sára ti to řekla taky, ne? Ne. Chtěla, abych s ním šla. To se divím. Je tvoje kámoška, měla by pro tebe chtít to nejlepší. Kdo ví, třeba jí to tak vyhovuje. Čau. Máte štěstí, měli jsme supl. Tak co chcete dělat? Nevím, chtěli jsme jet k Ashley. Chceš jet taky? Jasně. Sejdem se tam. Tvoje máma ti dovolí doma pít? Ne. Já nebudu, dík. Čau, holky. Dolej mi taky, jo? Dones si svý mami. Ráda vás poznávám, paní Trelmenová. No, tak vychovaná. No, zdržíte se na večeři? Můžu objednat pizzu nebo tak? Vlastně musím na večeři domů. A Jade, měli bychom jít. No, já asi zůstanu. Teda, táta není doma a u vás už jsem otravovala dost. To nevadí. Ale jo, proč ne? Napíšem si? Jasně. Tak jo. Tak jo, super. Tak já objednám pizzu. Kde je Jade? Šla domů? Ne, zůstala u Ashley. To je ta holka, s kterou šla ráno? Jak? Nemusíš ji přede mnou krýt. Tak kdo je tahle Ashley? Nová holka, co přišla na naší školu. Bydlí na Via Carlina. A to už chodí za školu? Její mámě to vadit nebude. Jak to? Jen tak. Jdu si dělat úkoly. Sáro. No? Potřebovala bych ti ještě něco říct. O tátovi. Dostal nabídku. V Texasu. Vím, co chceš říct a chci, abys věděla, že se nestěhujeme, dokud se neshodneme všichni. Já nesouhlasím. Znamenalo by to víc peněz a mohli bychom tě poslat na dobrou školu. Říkala jsem, že tu Jade nenechám. No, pro tátu to hodně znamená. To je vše? Co říkal tvůj táta? Můžeš zůstat? Jo, je mu to jedno. Přespává u svý nový přítelkyně. Kde máš mámu? To nevím. Odešla s nějakým chlapem od armády. Jednou za rok mi pošle pohled z pošty, kde zrovna jsou. No. No, aspoň máš dopis. Můj táta zmizel před rokem a nic o něm nevíme. Proč? Máma na něj zavolala Poldy, prej jí praštil. Ale mě měl rád. To ona ho vytáčela. Sára nemá ani tušení, jak dobře se má. Třeba jak utekla z domu jen proto, že její táta mohl dostat práci v San Diego. Vážně? Jo. Vtipný. Aspoň má starostlivýho tátu. Přesně, že jo? Nikdo to nepochopí. Musíš mít stejnou zkušenost. Třeba jako máš ty. Hele. Ty? Si vyzkoušej tohle. Ah, pěkný. Víš,
Myslela jsem vážně to, co jsem řekla předtím. Ty s tím ovnem ani na ples jít nechceš. Ne, ani ne. V koupelně je lepší zrcadlo. Aha, jasně, hned jsem tu. Co myslíš? Bomba. Jo? Jo. Je boží. Čau. Čau. Kde jsi včera byla? Spála jsem u Ashley. Volala jsem ti. Fakt? Neslyšela jsem to, promiň. Jasně. Půjdeme na tu Trevorovu party? Jo, asi jo. Čau, Sáro. Pane bože, že tenhle top jade sekne. Můj oblíbený, ale jí sluší o dost víc. Buenos días, chicos y chicas. Určitě se dnes všichni těšíte na učení, takže začneme. Otevřete si učebnice na straně 30. Začneme s kapitolou. Slečno Trailmanová, to už se vám nelíbím. Posaďte se raději tamhle. Slečno Thompsonová, abyste věděla, SÚPL vás nezachrání od povinností. Předložil jsem vaši nedávnou absenci řediteli. Ještě jednou a budete v podmínce. Takže můžeme začít? Jdi do banky. Mluvíš jako tvůj otec. Hele, nepůjdeš snad takhle ven s prsama skoro venku, že ne? Proč? Mám nosit luxusní modely jako ty? Jen se na sebe podívej. Vypadáš, jako bys vylezla z kontejneru. Jo? Tvůj otec by řekl, že vypadáš lacině. Tak by se mnou táta nemluvil. Chci pozvat Kleje na ples. Přece máme dohodu, ne? Vlastně já už na ten ples nepůjdu s Ovnem. Proč ne? Nevím, Sáro. Možná proto, že mám navíc. Nebo myslíš, že ne? Pane bože, tak co? Chceš mu jako říct, že už tam s ním nepůjdeš? To zní hrozně. Možná, kdybys mě do toho tolik netlačila. Ahoj, co řešíte? Jade už nejde na ples s Ovnem. No, díky bohu, ten Ovn je děsný. A mimochodem, mluvila jsem s Klejem a říkal, že si s tebou klidně vyrazí. Ty jsi to řekla? Jak jsi jen mohla? No, neřekla. Neřekla. Poznala jsem to přece, no tak. Je to očividný. Ale v pohodě. Věř mi, fakt se mu líbíš. Určitě? Jasně. Taky, aby ne. Já stejně, ale... Nemůžu ho na ten ples pozvat. Vzpomínáš, jdeme s klukama, anebo spolu. A když nejdeš s Ovnem, nemůžu. No, v klidu. S Jade můžu jít já. Jo? V pohodě, zeptej se ho. Čau, Sáro. Čau. Nechceš se projít, nebo tak? Proč ne? Jasně. Bavíš se tu? Jo. Tak jo, bezva. Jo, to je. Tak pojď. Jdeme se bavit. Víš, dneska večer vypadáš skvěle. Díky.
Tak, je to pravda? Co? Že se ti líbím. To ti řekl kdo? Skoro všichni. V pohodě je. Jenom, kéž bych to věděl dřív. Dobře, tak kam jedeme? K domu pana Ramirezy. K Ramirezovi, španělštináři. A proč? Uvidíš. Ale co Sára? Bude v pohodě. Kromě toho nechceme křena, nebo jo? Přestaň. Myslel jsem, že seš pro. Jak jsi na to přišel? Tvoje kámoška mi to řekla. Ashley řekla, že se s tebou vyspím? Tak proto jsem tady? Proto jsem tu já. Pan Ramirez má moc pěkný dům. Já vím. Učitel fakt přeplácí. Dobře. To je za to, jak tě prásknul řediteli. No. A tohle? Za to, že nás rozsadil. Dobře, zavoláš mi, když se tam ukážou? Jasně. Dobře, díky, Brente. Co říkal? Neviděl je, netuší, kde by mohli být. Já bych se nebál, prostě zapomněla na čas. To jsme si řekli i tu noc, co utekla. Teď k tomu přece nemá důvod, o té nabídce z Texasu neví. Ví to. Ode mě. Řekla jsem jí, že to musíme promyslet. Vážně? Mm-hmm. A co řekla? Promiň. To je skvělý. Mí rodiče se přestěhovali, když mi bylo 10. Nelíbilo se mi to, ale přežil jsem to. Sáro, kde jsi byla? Klídek, mami, bože. Jsou 2 hodiny po tvé večerce. Víš, jak máma byla naštvaná? Ale ty očividně ne. Sáro, otec má pravdu. Ale pokud jde o nás dvě, máš zaracha. Tak fajn. Co? Haló, kde jsi? Já jsem doma, a proč? Včera jste zmizeli a nechali mě tam. Došlo mi, že budeš s ní. Mám zaracha, díky vám. Myslela jsem, že jsi s Klejem. Klej je prase. Chtěl se mnou bejt jenom proto, že mu tvoje kámoška Ashley řekla, že se s ním vyspím. To by neudělala. To ti Klej řekla, aby se ti dostal do kalhot. Neměla jsi mě tam nechat. A bože, Sáro, myslela jsem, že ti naopak pomáhám. Hele, musím už jít. Chceš přijít na večeři? Jo, jasně, určitě. Zlato, měla jsem strach. Vůbec jsem netušila, kde jsi. Říkala jsem, že už neuteču. Dobře, ale zarach platí. A co táta? Jak dlouho mi to bude vyčítat? Sáro. Ahoj. Ahoj, Jade. Doufám, že to nevadí, pozvala jsem Ashley. Ne, jistě, že ne. Ráda tě poznávám, Ashley. Tak jak se ti líbí ve škole? Naprosto skvělý. Tak fajn. Táta mi řekl, že se stěhujeme. Jak to myslíš? Kam? K jeho dívce. Kde má práci, k rafinérii. A kdy se stěhujete? Koncem měsíce, ale mě se nechce.
Tak zůstaň s náma, viď, mami? Jade teď bude bydlet u nás. Jade, víš, že tady u nás jsi vždycky vítaná a můžeš zůstat, jak dlouho budeš chtít. Tak já dojdu pro talíř, ne? Dobře. A co chcete k pití, holky? Mám tu mléko, vodu, džus. To je asi vše. Kde je Ashley? V koupelně. Proč chceš bydlet u ní? Přece viděla jsi to tam? Mají tam dost svinčík. Budeš se tam cítit dobře? Ne, každý si může dovolit uklízečku, jako máte vy. To je jedno, jen jsem myslela, že zůstaneš se mnou. Přece o tom jsme vždycky snili. Vzpomínáš bydlet spolu? A Ashley není nic moc. Už jenom to, jak se oblíká. Soudíš ji podle oblečení. Ale nejde jenom o to. Třeba, kdo dovolí dceři doma pít? Není to trochu ujetý? Vsadím se, že brzo skončí jako její máma. Jseš naštvaná, že tady nebudu. Fajn, to jsem. Od chvíle, co trávíš čas s Ashley, nezáleží ti na nás dvou. Včera jsi mě nechala samotnou. Už jsem řekla, že mě to mrzí. Já vím, ale nikdy bys to neudělala, kdyby nebylo jí. Říkám ti, budou s ní trable. Kdo má trable? Ale nikdo. Tak nic. Jdeme. Paní Cowenová, my půjdeme. A kam tak brzy? U Bobbyho je prý zase party. Sáro, nechceš jít? Sára má zaracha. Navíc zítra je škola. Možná bys taky měla být doma, Jade. Jade by se měla uvolnit. I vzhledem k novinkám od jejího táty. A ví tvůj otec, že půjdeš ven? Víte, že je mu to fuk. Vím, jaký to je. Děkujeme za večeři. Jo, díky. Čau, Sáro. Noc s mojí novou nejkámoškou. Nevím, jak zítra vstanem do školy. Škola? Moje máma ti napíše omluvenku. Jako fakt? Jo, když jí řeknu, jo. Tvoje máma je tak v pohodě. Sáry máma by to neudělala. Je tak upjatá. Jo, já vím. A viděla jsi, jak se tě Sára snažila přemlouvat. Jenom proto, že má zaracha, by se s ty neměla bavit. Přesně, byla trapná. Podle mě tě brzdí. Jakoby čekala, že budeš k dispozici, když tě potřebuje. Ale co ty? Chápeš? Tvůj život. Jo, já vím, jakoby šlo jen o ní. O mě jí nejde. No právě. A teď, když nemáš jenom ji, jakoby si tě chtěla přivlastnit. Kdo by o to stál? Navíc. Nechceš stát v jejím stínu, že ne? Ne. Kdybys byla tak slabá, někdo by měl ukončit tvoje trápení. Jo, to jo. Ne, myslím to vážně. Jen tě brzdí. Brzdí nás obě. Musíme se jí zbavit. Můžeme jí prostě ignorovat. Ne, na to se na tebe moc lepí. Zbavíme se jí natrvalo. Jak? Neboj se. Nech to na mě. Jo, rozjíždíme to, ale pak s ní začne být otrava. Prostě najednou. Čau.
Čau. Kde je Jade? Asi je nemocná. Včera nebyla. Hele, je dost naštvaná. Celá ta věc s jejím tátou a stěhováním. Potřebuje tě. Jsi její kamarádka, ne? Prej si myslíš, že jsem řekla Clayovi o tom vyspání, ale řekla jsem jen, že se ti líbím, musel si to špatně vyložit. Co si dneska vyrazit? Jade by to potěšilo. Nemůžu. Mám zaracha, vzpomínáš? Tak se vypař. Určitě už si to dělala. Prostě přijď za náma, jenom na chvíli. Jade, fakt moc chybíš. To řekla? Jasně. Jsi pro ní jako sestra. Slib, že přijdeš. Fajn. Uvidím, jestli mě máma pustí. Super. No, kdyby ses chtěla vyplížit, sraz na konci ulice. Tak v 8? Víš, mami, fakt mě mrzí, jak jsem s tebou a tátou mluvila. Měla jsem hroznej den. Něco bys chtěla probrat? Vztahy. S klukama. To chápu. Tak nemohla bych jít dneska ven? Neříkala jsem, že je odpuštěno. Pořád máš zaracha. Ale to není fér. Všichni ostatní ven jdou. Máš zaracha. A to platí. Bože, mami, ty to fakt nechápeš. Stupidní rodiče. Nejspíš dostala strach, jako obvykle. Proč se s ní vůbec máme bavit? Zbavíme se jí. Jistě. Jen se ujistíme, že už nebude otravovat. Takže co? Pohádáme se s ní? Něco lepšího. Čau, tak kde jsi? Už jdu. Počkejte. Jo, tak už jde. Je tu. Čau, tak vypadnem. Kam jedeme? Ashley zná jeden klub v centru. A dostane nás i dovnitř? Věř mi. V pohodě. Věřím ti. Kde jsou všichni? Myslela jsem, že jedeme do klubu. Jedem, jen tu parkujem. Fajn. A proč jdeme sem? Schází se tu kámoši. Budeš se jim líbit. Někde tu budou. Smrdí to tu. To je blbost. Pojďme pryč. Hele! Vrať mi ten mobil! Ashley, co máš sakra za problém? Vrať mi ho! Vrať mi ho! Jade? Jade, pomoz mi! Pomoz! Sáro, to nemůže, hej! Pomoz! Pomoz! Pomoz mi! Sáro! Sáro! Nebože!
se mnou? Sáro? Sáro? Ne. Zešílala si, proč si to udělala? Jedině tak se jí zbavíme. Cože? Ne, podrž to. Co? Podrž to! Jen klid, jasný. To jsme přece chtěli. Tohle jsem... Nechtěla jsem, aby jsi zabila. Jak jinak by ses jí chtěla zbavit? Já myslela jsem, že jí tu prostě necháme, já nevím. Na, hoď ho sem. Dělej! Moc mě to mrzí. Co to děláš? Co to děláš? Odpust mi to. No sakra, nový boty. Jdeme. Proč? Přece jí tu nemůžeme takhle nechat. Ale můžeme, jdeme. Co? Počkej! Pane bože. Na, utři se. Dělej, jeď! Čau, holky. Proč jste doma tak brzo? Běž zase spát, mami. No, napij se. Budeš se cítit líp. Tohle nechci. Nic z toho jsem nechtěla. Je pozdě, už se stalo. Já nic neudělala. Já nic neudělala. Fakt jo? Ale jo, udělala. Zavolala s Sáře. Řekla jí, ať přijde. Odvezla si ji k tomu skladu. To jsem sama neudělala. Na. Co to děláš? Zametám stopy. Hned zpátky. Jo, a pamatuj. Jsme v tom společně. Kam jedeme? Věř mi. Věřím ti. Proč jedeme sem? Vrať mi ho! Vrať mi ho! Jade! Jade, pomoz mi! Pomoz mi! Pomoz mi! Pomoz! Jade! Pomoz!
Sáro? Sáro, jsi vzhůru? Sáro? Pole? Pole? Jo? Je pryč. Cože? Sára je pryč. Sakra, neměla jsem na ní být tak tvrdá. Jen se uklidně, jasný. Její auto tady pořád je. Možná se někam projeli zčajit. No, já nevím. Nejspíš se bojí vrátit domů, že by měla malér. Co jí prostě zavolat? Dobře. Kam chceš jít? Chtěla jsem jít domů. Proč? Zabalit. Musím do konce týdne odvést věci. Super. Pak můžeš být tady. Volá Sářina máma. Tak dělej, zvedni to. Ne, já to nechci zvedat. Dělej, jednou s ní budeš muset mluvit. Víš, co máš říct? Haló? Jade, ahoj, tady Lana. Paní Kalenová. Ahoj, zlato, neviděla jsi Sáru? Nebyli jste včera večer spolu? Ne. Viděla jsem ji jen včera ve škole. Dobře. Víš to jistě? Jo. A ani ti večer nevolala? To jo. A co říkala? Nic, jenže je naštvaná z toho Zaracha. Určitě říkala jen tohle. Jo. Dobře. A mohla bys mi zavolat, kdyby se ti ozvala? A říct jí, že se může vrátit. Nezlobím se. Dobře, řeknu. Dobře. Díky, Jade. Super. Jdeme snídat. Prý ji vůbec neviděla. A co myslíš, že lže? To nevím. No, nemám zavolat Brenta? Ne, jdu na policii. Lenka. Došly mysli. I další věci. Co se dát dohromady a zajet nakoupit? Jasně. Tak. Užili jste si noc? Kam jste šli, holky? No, nikam. Ale já vás viděla přicházet. To se pleteš. Jako obvykle. Musím už jít. Proč? Řekneme si to potom. Naschle. Udělala vaše dcera někdy něco podobného? Utekla z domu jednou. Ale to bylo jiné. Jo, to bylo. Tohle se Sáře nepodobá. Jistě, tak my zadáme jí jméno do databáze a vysledujeme mobil. Jak dlouho to potrvá? Chvilku. Když najdeme její mobil, najdeme i ji, bude v pořádku. Já si půjdu promluvit s Jade. Tváří v tvář. Dobře, půjdu Zůstaň s tobou. Tady, kdyby se vrátila nebo volala. Lano. Neboj se, všechno bude v pořádku. Tati? Jo? Už je u Mindy místo pro moje věci? Nemůžu je přivést dnes? Musíme vyklidit tu druhou ložnici. Pár dní to zabere. Co se děje? Ale nic. Něco se Sárou? Jak to myslíš? Že nejseš u ní. Jo, to... rozmyslela jsem si to. Zítra ti sem hodím klíč. Zvládneš to tady? Jo. Pojď sem.
Tak jo. Uvidíme se zítra. Jo. Fajn. Ahoj. Ahoj. Co tu děláš? Proč jsi takhle utekla? Jenom jsem musela něco vyřídit. Co? Věci a... Hele, vím, že se zlobíš, ale zůstaň v klidu, jasný? Nikdo to nezjistí. Zakrali jsme stopy. Jsme konečně sami. Jak jsme říkali. Koukni na mě. Miluju tě, všechno bude fajn. Všechno bude v pohodě. Jade, tady Lana. Paní Cowenová. Už jsme to slyšeli. Ahoj, Ashley. Tak neozvala se ti? Ne. Ani mě. Jste si jisté, že jste ji včera neviděli? Jsme. Jo. Protože když zmizela naposled, strávila noc u tebe. Ale tentokrát tu nebyla. Včera večer jsem nepřišla. A nezmiňovala se ani, že by chtěla utéct z domu? Neříkala vůbec nic? Ne. Jade, musíš mi říct pravdu. Vím, že tu něco nehraje. Řekla nám, že chce utíct. Cože? Byla strašně naštvaná, že má zaracha. Říkali jsme jí, ať to neřeší, že už jen jeden víkend, ale vůbec nás neposlouchala. Volala i tobě? Volala Jade k nám a slyšela jsem je mluvit. A proč jste mi o tom neřekli dřív? Prosila mě o to. Jade, uvědomuješ si, jak vážné tohle je? Řekla aspoň, kam chce jít. Neřekla. Jen... že vyrazí k dálnici a zkusí někoho stopnout. Je to pravda? Určitě mi říkáte všechno, protože jsem její zmizení nahlásila policii. Řekla prostě, že chce utéct z domu a od té doby se neozvala. Můžeme něco založit na webu, pomoct jí najít. Někdo o ní musí vědět. Jo, to jste hodné. Policie bude určitě chtít mluvit s vámi oběma. Fajn, jo. Moc rádi pomůžeme. Zavoláme si. Vidíš? Lehký. A co s policií? O to se nestarej, dobře? Prostě se drž tý historky a buď v pohodě, jasný? Nechte to na nás. Dobře. Promluvíme s ním hned ráno. Dobře. A zavoláme vám. Jasně, díky. Dáme vám vědět, pokud se nám ozve. To byla policie? Našli její mobil? Našli ho. A kde? V kabině nějakého kamionu. Pane bože, Paul. Sára tam nebyla. Bože, Paul. Lano, to neznamená nic víc, než že asi utekla. Zítra toho řidiče předvolají k výpovědi. Až zítra? Jel až do Oregonu. Dřív ho sem prý nedostanou. To by odpovídalo tomu, co říkala Ashley. Ashley? Jo, byla u Jade doma. Obě přiznali, že jim Sára volala a řekla, že chce utéct. A plánovala jet stopem. No, tak to musíme říct policii. Já těm holkám nevěřím. Jade se mi ani nepodívá do očí. Tak nejspíš ví, kde Sára je. Pravděpodobně musela přísahat. Ne, ani nemohla mluvit, Paule. Ta holka, Ashley, ta mi o Sáře všechno řekla, jako by se mě snažila přesvědčit, nebo co. Určitě si myslí, že ji takhle chrání. Víš, jaké holky ne. Jsou? Ne, tohle bylo jiné.
Proč nechceš zůstat u nás? Chtěla bych být chvíli sama. Proč? Prostě protože. Jade, potřebuju tě. Neodvracej se ode mě. To ne. Dobře. Tak jo. Říkám vám, že jsem žádnou holku nenabral. Já to chápu. Jen se snažíme zjistit, jak její mobil skončil ve vašem autě. Takže řekněte nám prosím, co jste dělal během zastávky v New Hallu. Dělal jsem to, co vždycky. Dal jsem si burger, hranolky, prohodil pár slov s klukama a pak jsem zase vyjel. Takže jste nikoho neviděl? Ne. Ani žádné teenagery? Ne. Jestli to na mě chcete hodit, sakra, teď na mě nic nemáte, ne? Tak... Promluvte si s pumpařkou. Ta mě zná. To rozhodně uděláme. Mezitím doporučuji, abyste neopouštěl město. Jak to, že jste ho pustili? Tvrdí, že vaši dceru neviděl. Měl její mobil v autě. Je možné, že ho tam dal někdo jiný. Proč by to někdo dělal? Aby se zbavil podezření. Podezření? V případě, že se vaší dceři něco stalo... Mohl by se pachatel snažit obvinit tohoto muže. Ale to nevíte. Ne, nevíme. Tenhle řidič třeba vám lže, třeba ji svezl a někde vyhodil, možná i někde ztracená. Ano, pane. A procházíme všechny jeho zastávky, abychom zjistili, jestli někdo Sáru neviděl. Vy téhle verzi nevěříte, že ne? Paní Kauenová, zatím nemáme žádné závěry, jen se snažíme shromáždit fakta. Kdy vyslechnete její kamarádky Jade a Ashley? Co nejdřív? Prosím, když vás ještě něco napadne, zavolejte. Opravdu na tom pracujeme non-stop a slibuji vám, že se nevzdáme, dokud vaši dceru nenajdeme. Detektive Gainsová, jaká je šance? Myslím, dle vašich zkušeností, že ji najdete živou. No, každý případ je jiný. To já vím, sakra, řekněte mi pravdu. Ne, já chci slyšet pravdu. Paní Kauenová, mám pocit, že ji najdeme. Snažme si udržet pozitivní myšlení. Ano? Děkujeme za váš čas. Ozveme se zítra. Myslíš si, že je mrtvá? To si nemyslí. Ano, myslí. Jen ji chci zpátky.
I já. Tady Jade, nechte mi. Kde seš? Celý den ti volám. Měla jsem vypnutý mobil. Měla jsem práci. Jakou práci? Vyklízení. Už mi fakt chybíš. Je pozdě. A jsem unavená. Chtěla bych tě tu. Tak zítra ve škole? Já nevím. Jade. Musíš jít. Jinak se budou ptát. Jo. Jasně. Jo. Uvidíme se zítra. Miluju tě. Bylo to jako zázrak. Přírodní zázrak. Čau. Čau. Včera jsi mi chyběla. Byla jsem unavená. Jo, já vím. Ale dneska tě nikam nepustím. Dobré ráno, Vespolek. Slečno Thompsonová, kde máte parťačku? Žádné zběsilé omluvy kamarádky? Můžu vám pomoct? Jo, jsou tu od policie, chtějí mluvit s Jade a Ashley. Jade, Ashley, jděte s panem ředitelem, prosím. Takže prý se vám svěřila, že chce utéct. Ano. Zněla rozčíleně? Rozhodně, měla pocit, že jsou její rodiče hrozný s tím Zarachem. Jak dlouho se Sárou znáte? Od 6. třídy. Dost blízká kamarádka? Ani ne, ani vlastně moc neznám. Ale vím, že měla nějaký problémy doma. Jako se svým tátou a tak. Takže opravdu myslíš, že utekla? Jade? Já nevím. A omlouvám se, není mi dobře. Takže nemyslíš, že utekla? Určitě utekla. Přece už jednou utekla, ne? Co jsi jim řekla? Nic. Řekla jsi snad, že jsi se Sárou mluvila, ne? Jo, řekla. Řekla jsem všechno, co jsem měla. A teď mě nech bejt. Co? Slyšela jsi mě. Co je to s tebou? Je konec. Tohle už dál nemůžu. Neopovažuj se odejít, Jade! Jade, musíš mi říct pravdu. Vím, že tu něco nehraje. Je to pravda? Určitě mi říkáte všechno. Zdravím, můžu vám pomoct? Jsem Lena Cowenová. Sářina máma. Tina Trelmanová. Měla byste na mě chvilku? Jo, jistě. Pojďte dál. Díky. Nevím, jestli vám to Ashley řekla, ale Sára zmizela. Zmizela? V sobotu večer se nevrátila domů. To jsem netušila. Volala jste policii? Ano, volala. Řeší to oddělení vražd. To mě moc mrzí. Jestli můžu cokoliv udělat. Mohla byste mi říct, kde byla Ashley v sobotu večer? Ashley? Co s tím má společného Ashley? Řekla, že Sára volala Jade, když byli tady, a řekla jim, že chce utéct. A já nemůžu uvěřit tomu, že by mi to Jade neřekla. Totiž Sára a Jade jsou kamarádky. Takže kdybych věděla, že spolu šli ven, měla bych trochu jasnější představu, co se stalo.
Nešly holky v sobotu večer ven? Běž zase spát, mami. Ty no? Omlouvám se, co jsi říkala? Nešly holky v sobotu večer ven? Ne, nešli jsme. Ahoj, Ashley. Ashley, neřekla jsi mi, že tvoje kamarádka zmizela. Myslíš, jak utekla? Není to důležitý. Už to udělala dřív, ne? Tak, proč chcete vědět, kde jsem byla? To tu vyslýcháte moji matku, nebo co? Snažím se zjistit co nejvíc, abych pochopila, co se stalo. No, k té vaší otázce. V sobotu jsem nikam nešla. Ale vím, že JT, jo, chtěla jít za Sárou. Jo, prej si s ní chtěla promluvit. Víte, o celý tý věci s útěkem. Ale potom se sem vrátila. Máma ji viděla. Veď, matko. Jo, přesně tak. Proč mi to Jade neřekla? To nevím. Asi přísahala, že nic neřekne. Děkuju. Ráda jsem vás poznala. Paní Cowenová? Ano. Buďte tak hodná. Nepřibližujte se k mýmu domu. Ashley, měla si někomu říct, že ta holka chce utéct. Proč? Je pryč. Jak pryč? Hele, Sára se nevrátí, jasný? Čím dřív si to uvědoměj, tím líp. Taková kráva! Ahoj, Jade. A co se děje? No, je všechno v pořádku? Volala ti Sára? Ne. Ale vím, kde je. Tak kde je? Jade, tak kde je? Jade, co ty tu děláš? Co se děje? Ona ví, kde je Sára. A opravdu? Jade, mluv se mnou, kde je Sára? Zlatičko. Kde je Sára? Ashley ji zabila. Ona ji zabila. Ty lžeš. Leží ve skladišti v centru 30 minut odtud. Pane bože. Moc mě to mrzí. Sedni si do auta. Já? Sednou do auta. Lano, volej policii. Thank you.
pozor! Sáro! Kde jsi, holčičko? Sáro! Paní Kalerová! Pane Bože, prosím, Sáro! Prosím, já vás Sáro! Mrzí nás. To se mě mrzí. Bože! Moc mě to mrzí. Vzali jsme Jade do vazby a byla obviněna ze Sářiny vraždy. Co se stane teď? Vyšleme vyšetřovací týmy do domu Jade i Ashley. A mezi tím předvedeme Ashley k výslechu. Jade nám nelže. Byla to Ashley. Vím, že ano. Tak kde je? Kde je Jade? Prosím, Paul. Ty hajzla jeden. Pole. Teď jsi starostlivý otec? Kde sakra byl, když jeho dcera venku zabíjela to boji? Moje Sára byla dva dny sama venku a tvoje dcera nic neřekla. Nic! Vůbec nic! Uklidněte se! Co? Vaší ženě neprospěje, když vás obviní z napadení. Ne teď! Pojď pryč. Dost. Mami? Co je? Víš, co jsme si řekli? Zdravím, můžu vám pomoct? Paní Trelmenová? Ano. Jsem detektiv Petty Gainsová, mám povolení k prohlídce domu. A potřebuji odvést vaši dceru k výslechu. Co? Chci fotky, deníky, cokoliv by ty dvě holky mohlo spojovat. Detektive? Ano? Tohle jsme našli schované za stolem v ložnici. Tohle nezvládnu. Nejde to. Jak nám ji jen mohla vzít? Jak jen mohla? To nevím. A když vezmeš, co jsi pro Jade dělala, a ona... Nebyla to Jade. Ale Ashley. Tak, teď říkáte, že šla Jade ven za Sárou? Proč jste to neřekla dřív? Jade mě prosila, ať nic neříkám. Bála se problému. Se Sářinou mámou. Já se do toho nechtěla plést. Sára byla Jadina kámoška. Napadá vás nějaký důvod, proč by Jade chtěla Sáře ublížit, když byly kamarádky? To nevím. Teda, Jade byla naštvaná kvůli svýmu tátovi a tak. Vlastně řekla mi, že si Sára vždycky myslela, že je lepší než ona. Upřímně... Škoda, že jsem na tuhle školu vůbec šla. Jak můžeme vědět, že jsi s Jade za Sárou nešla i ty? No, zeptejte se mámy. Byla jsem doma. Může to potvrdit ještě někdo? Ne, ale moje máma nelže. Dobře. To by k otázkám stačilo. Můžu jít domů? Ne, obávám se, že si vás tu musíme nechat. Proč? Všechno vám vysvětlí váš obhájce. Pojďme, Ashley. No? Na té holce rozhodně něco je.
Dobře, ano, díky. A dejte vědět, když něco zjistíte. Určitě dám. To byla detektiv Gainsová, mají rozbor důkazů. Našli ten nůž. Byla to Sáře na krev. Věděla jsem to. Věděla jsem, že to byla Ashley. Měl si tu holku vidět, Paul. Ano. Ten nůž našli u Jayta, ne u Ashley. To není možné. V Jaydině autě našli Sářinu krev. A co Ashleyn dům? Hledali tam? Tam nenašli nic. Slečno Trelmenová, jak dobře jste znala Sáru? Co myslíte, že by vaše kamarádka chtěla zabít Sáru Kalvenovou? To nevím. Neumím si představit, že by někdo něco takového udělal. Obzvlášť kamarádce. Jak víte, že to udělal? Kde jste byla v noc vraždy? Paule? Jo? Pojď sem. Co se děje? Podívej se na to. Oni Ashley pustili. Cože? Tak co jsi jim řekla? Co jsi mi řekla ty? Že tu byla a Jade šla ven. Že bys konečně udělala něco správně? Co to děláš? Jen si jdu koupit nový boty. Celým státem otřásl případ mladé dívky obviněné z vraždy své kamarádky 17-leté Sáry Cowenové. Oběť, původně pohřešovanou, našli ve skladišti v centru města ubodanou nožem. Dnes ráno obviněná dívka prohlásila, že je nevinná. Sáru zabila Ashley Trelmenová. Parádní leopardky. Jo? Dost ti seknou. Dík. Čau. Co po mně chceš? Hele, klídek. Jen vědět, jestli to je pravda. A co jako? Že máš něco společného s vraždou Sáry. Proč? Co jsi slyšel? Jade tvrdí, že jsi to udělala ty. Ne ona. Co je ti potom? Nic. Jen jsem si říkal, že by bylo hustý jít na ples někým, kdo je ve zprávách. Nejdeš s Jessie Maitlenovou? Ale nemusím. Tak jo, půjdu. Jen abys věděl, nejsem podezřelá. Připojte se k mojí stránce věnované Sáře. Co? Dneska to na plese rozseknu. No to snad ne. Vrátím se brzy. Co to máte, děti? Jenom starou dobrou sodu. Co je, pane Ramirezi? Jako byste se nebavili. Protože si myslím, že měli tenhle ples zrušit. Z úcty ke spolužačce. A naučit vás troše lítosti.
Potřeboval by si vrznout. Není to naše vražetkyně? Vím, že jsi to udělala. Přece Sáru a Jade nebylo možný potkat zvlášť, než ses objevila ty. Jseš jenom žárlivá mrcha. To říká ta pravá. Neboj se. Všichni vědí, že pravá mrcha je Jessie. Hele, tak pojď. Jdem tančit. Tino? Tino! Musím s vámi mluvit. Chceš vypadnout a bavit se někde jinde? Ještě ne. Hele. Ahoj. Ples teda nic moc. Jo, jako vždycky. Nechceš zajít ven, dát si pití? Vlastně, už musím jít. No? Jdeme. Už jsem vám řekla, že Ashley byla tu noc doma. Vlastně jste mi to neřekla. Byla to Ashley. No, nevím, co ode mě chcete. Zkuste si představit sebe na mém místě. Jako matka, která právě ztratila dceru a snaží se zoufale zjistit, co se stalo. Řekla jste, že je Sára dobře vychovaná. Ale byla také laskavá. Ale kdyby někomu ublížila, jako první bych zasáhla a donutila jí přijmout zodpovědnost, ať by to ublížilo mě nebo Sáře. Je naší povinností vychovávat dobré lidi. Ať je to sebe těžší. Tino, viděla jsem, jak se k vám Ashley chová. A nepřestane to. Říkáte si, že jste selhala. Ale to se stane jen, když neřeknete pravdu, nepostavíte se jí a nebudete jí matkou, kterou potřebuje. Co to děláš? Tak klídek. Doma budeš včas. Kousla jsi mě. Máš štěstí, že jen to. Děvka. Ahoj, jsi doma brzo? Protože tu není co dělat. Co je to s tebou? Ale nic. Co to děláš? Potřebuju nový boty. Myslela jsem, že jsi si je už koupila. Koupila. Tyhle budou pro kámošku. A kde máš ty starý? Viděla jsem, jak je dráneš. Co se stalo? Co se staráš? Viděla jsem krev. Byla Sáry? Co to sakra děláš? Říkám pravdu. Tu noc jsem viděla,
Jak jsi přišla ty i Jade, nejen Jade. Nevíš, co jsi viděla, byla snažit. Ne, vím, co jsem viděla. A už nebudu lhát, teď už ne. Vidíš se? Ty nevíš vůbec nic. Sedíš tu, vybíráš si svoji podporu. Piješ to levný víno. Kdo tě bude poslouchat? Co? Nikdo. Protože nebudeš tu ožraleckou hubu otvírat, chápeš? Stejná jako tvůj otec. Ty jedna namyšlená mrch. Jsem tvoje matka, Ashley. A už toho mám dost. Ty si říkáš matka. Podívej se si jen, troska. Dávno jsem měla to tvoje trápení ukončit. Jako s tou ubohou holkou? Jo, přesně, tak tobě se líbila. Chudák sladká Sara. Taková hodná holka to byla. Ale byla tak slabá. Když někoho pobodáš nožem, stěží tě to posílí. Sklapni. Je konec, Ashley. Protože až řeknu policii pravdu... To není konec. Protože jestli něco řekneš, přísahám, že tě zabiju. Jako jsem zabila tu stupidní děvku Sáru. Nezabiješ. Tvá matka má pravdu. Je konec, Ashley. Ty jsi mě podrazila. Všechno jsem slyšela. Jo, vaše slovo proti mýmu. Stejně vám nikdo neuvěří. Zmizte z mýho domu. I já to slyšela. A zatýkám tě za vraždu Sáry Cowenové. Ne, dost, byla to Jane. Viděla jsem, jak se vrací, měla krev na celým tričku. Už to vzdeješ. Ne, mami, prosím, řekni, že jsem to nebyla já, řekni to. Dobře, já jsem nemluvila vážně, jasný, byla jsem naštvaná na mámu, mami. Řekni jim, že jsem to nebyla já. Proč jsi zabila moji holčičku? Řekni mi to. Ani nevím. To nemůžete. Máte právo nevypovídat. Tohle nemůžete. Cokoliv řeknete, může být a bude proti vám použito u soudu. Mami, máte právo na obhájce, pokud si nemůžete obhájce dovolit. Určí ho pro vás soud. Řekni jim. Rozumíte právo, které jsem vám sdělila? Nechte mě. V českém znění Kristýna Skružná, Marika Šoposká, Anna Marie Šedivková, Vlasta Žehrová, Marcel Vašinka a další. Překlad Filip Zrak, zvuk Martin Václavík, produkce Zuzana Zmítková, dialogy a režie Ivana Slámová. Pro HBO vyrobila společnost SDI Media v roce 2014.